A pomaličku můžeme začít přijat a zahajovat letošní 13. výstavy. Slavnostním přestřižením pásky odstartovala v pražské botanické zahradě oblíbená výstava orchidejí. Ta patří ke stěžejním akcím, které zahrada každoročně připravuje. Poprvé se ve skleníku Fata Morgana konala už v roce 2006 a od té doby každý rok přilákala tisíce obdivovatelů těchto rostlin. Ráda nalákám diváky, můžou tady v prostoru skleníku, který je pojat docela přírodně, tak vidět zhruba kolem tisícovky orchidejí, a to jak různé barevné hybridy, ze kterých jsou tady vytvořeny nádherná aranžma, tak i původní botanické druhy, které rostou v přírodě a které pěstujeme ve svých sbírkách a ty, které nám tady nakvetly a vystavujeme ve vitrínách. Tak jako bývá zvykem, každým rokem je výstava v novém. Letos je pod taktovkou přední české floristky Kláry Franc Vamříkové. Jsme šli cestou nejmenšího odporu, to znamená nekonkurovat těm nádherným orchidejím a hlavně expozici, původní expozici Fata Morgány. Takže jednoduchý tvar kruhu byla jasná volba. A proč zrovna tvar kruhu? Je to nejjednodušší tvar, v přírodě nejpřirozenější, nejestetičtější a je to vlastně taková i symbolika. Je to symbol zrození, symbol života, je to vlastně věnec. Patronkami výstavy se staly známé české osobnosti, mezi nimi například i herečka Ivana Chýlková. A jaký má tedy vztah k orchidejím? Velmi kladný, protože už mi řekli, že nemusím po odkvetení vyhazovat, že budou za rok nebo do půl roku zase aktivní. Čili mám k ním velmi kladný vztah, protože jsou vytrvalé, odolné, stejně jako já. Letošní ročník výstavy je součástí oslav 50. výročí existence botanické zahrady v Praze. Vedení města se proto k této příležitosti rozhodlo věnovat zahradě finanční dar. Praha je velmi ráda, že má botanickou zahradu, že botanická zahrada se dále rozvíjí, a to ať už novými expozicemi, tak v letošním roce bychom taky rádi zahájili výstavbu nového vstupního pavilonu, západního pavilonu, včetně přednáškového sálu, je to nedaleko zde za mnou stojící Fata Morgány. Praha se rozhodla k tomu výročí 50. letošního roku investovat do botanické zahrady přibližně 50 milionů korun. A finančně hlavní město podpořilo také letošní ročník výstavy orchidejí. Ta bude ve skleníku Fata Morgana k vidění až do konce března. Natálie Forsterová, Televize Praha.